Takže zdravím vás všechny u nového videa, já jsem Daven a toto je OMSI 2. Dneska jsme tady u druhého dílu z naší cesty do Prahy do Střížkova z Nového Boru. Máme tady dneska zase, jako nemohl jsem to změnit, takže tady máme zase tady ten stejný Irisbus Crossway, který je upravený od Peti. Tak jo, už to nebudu dále protahovat, protože už mám docela dost velký zpoždění a můžeme se vydat na pokračování naší jízdě do Prahy. Tak, od minulého dílu u nás tady všechno zůstalo při starým, takže já si tady takhle přepnu svůj panel. Můžu teda zavřít dveře. Jediné, co se teda změnilo, tak je moje zpoždění, který je teďka docela dost velký, ale co se dá dělat? Tak, ty nás dokonce pouštíš, takže paráda. Protože já samozřejmě ukončoval jsem ten první díl, teď jsem zase začínal nahrávat ten druhej, takže prostě to zpoždění trošku nabilo. Ale za to si můžu sám, za to může natáčení, takže jinak bych takový zpoždění samozřejmě vůbec neměl. Myslím si, že jsem to teďka protáhl tak o 2 až 3 minutky, protože jsem musel vypnout natáčení, zase zapnout natáčení, je to složitější. No, jinak teď bych se chtěl pobavit o tom, chtěl bych navázat na ten první díl, tak musím říct ještě jednou, že Peťa odvádí fakt skvělou práci a za mě i ten jeho model řekněme placení nebo platby tady za ty jeho modifikace je za mě jako úplně geniální. Jo. Já třeba nechápu, že to nedělá víc českých autorů, co něco do OMSI 2 tvoří, protože myslím si, že Peťa si přijde na nemalé peníze a myslím si, že mu to za to úplně stojí. Chápu, že třeba na Hero budou ještě nějaký poplatky, ale člověk si samozřejmě dokáže sám spočítat, když je tam veřejně vidět, kolik má předplatitelů a kolik samozřejmě stojí to předplacení. Tak se dokáže spočítat, kolik z toho ten Peťa CCA má, ale počkat, myslím si, že máme tady zastávku. Duba, zakří, jo. Zastávka na znamení. Já jsem si vypl navigaci, zastávka, takže už jsem zmatený. Bukovec, zastávka na znamení. A dobrý, nikdo nechtěl vystupovat ani nastupovat. Jo, takže právě myslím si, že si může každý spočítat, kolik si CCA ten autor dokáže vydělat a za mě tady nějakých 5-6 euro, kolik Peťa vlastně za to předplatný chce na Hero, tak to není vůbec moc. Já jsem to nechal aktivní od vydání vlastně té první verze, té linky 400, protože chci prostě Peťu podpořit a moc se mi líbí, jak to má vymyšlený. Aktivně tam prostě přidává věci, nechá se inspirovat právě fanouškama, jo, nějakýma námětama, co ti fanoušci mají, tak třeba něco dodělává do mapky nebo právě teď do toho autobusu. Vydává prostě pravidelně aktualizace, stará se o tu komunitu, takže za mě jako tohle je úplně nejlepší přístup. A třeba mě mrzí, že do OMSI nikdy nevyšel žádnej pack autobusů SOR NB12, potažmo NB18, protože za mě je to takový nejznámější český bus, modernější bus, ještě když teda nepočítám nějaký Crossway, Urbanway a tak dále. Urbanway už tady máme ve formě toho DLCčka, ale třeba právě ty NBčka by byly fakt jako super a už pár lidí se toho ujalo, ale nikdy to nedopadlo. Vždycky bylo plno screenshotů prostě z přípravy, z modelování, už pak i ze samotné hry, tam bylo nějaký video, kdy někdo aj vytvořil ten palubní systém pražských NBček, což bylo úplně super, krásně to fungovalo, poptávka dveří, všechno fungovalo, si pamatuju, že tenkrát z toho byly ty videa a stejně to nikdo nedokázal dotáhnout do konce, no. Takže toho si myslím, že by byla ta cesta pro ty autory, protože jako já jsem schopnej a vůbec mě to nevadí dát takhle pár autorům nějaký předplatný. Třeba bych to u nějakého autora nenechal
na pořád, ale třeba bych si to jednorázově zaplatil na jeden měsíc, postahoval bych si, co bych chtěl, užíval bych si to a... Duba, Bukovec, zastávka na znamení. A když bych chtěl... Čeští zastávka, Medonosy, zastávka na znamení. A když bych chtěl nějakou aktualizaci, tak bych si to zase znova předplatil, jo, taky je to prostě možnost. U toho Peti jsem to tady nechal prostě běžet, protože prosím, pozor. Si myslím, že to má velký potenciál, tady ta mapka. A celkově ty jeho modifikace a i tady právě toho autobusu si myslím, že to má fakt velký potenciál, takže to zatím nechávám běžet, to předplatný. A fakt nechápu, že to takhle nedělá prostě víc autorů. Protože samozřejmě finanční motivace je největší motivace a za mě je to úplně parádní, když dneska máme platformy jako Hero Hero nebo potažmo OnlyFans. Bohužel OnlyFans je samozřejmě tak trochu známý pro takové lehčí holky, ale původně to bylo zamýšlené stejně jak právě Hero Hero. Jo? Původně to mělo být právě pro autory, pro tady ty videokreatory a tak dále a pro jejich fanoušky, pro speciální content, no a pak se z toho začalo stát to, co z toho dneska je, jo. Ale za mě teda ještě jednou, jestli to Peťa právě slyší, tak klobouk dolů, máš to vymyšlený fakt jako dobře a jen tak dál. Tak, my jsme teda v Medonosech, nikdo opět nechce vystupovat. Medonosy, zastávka na znamení. Příští ani nastupovat. Zastávka, Medonosy, osy na ličky. Zastávka na znamení. Osy na ličky, tyjo, to jsou názvy. Teď nevím, jestli byla konec už jako obce, jestli byl konec obce nebo ne, ale myslím si, že ne, protože tady ještě vidím baráky, tyjo, to je strašný, já si tady v reálu fakt, když jako jezdím autem, tak samozřejmě si to všímám. Vím, kde je konec a začátek obce, ale prostě tady, nevím. Asi jak nedávám pozor moc, protože se snažím samozřejmě komentovat to hraní, tak prostě mi pak jako hodně věcí uniká, no. Ale vzhledem k tomu, jak se ty auta za mnou táhnou, tak bych řekl, že už tam byl konec obce, no. Tak, tady máme ty osy na ličky. Medonosy, osy na ličky. Zastávka na znamení. Ne, tak ne. Příští zastávka, Medonosy, chudolazy. Zastávka na znamení. Aha, taky vlastně tady bylo úsekový měření. Na začátku a na konci obce. To je dobrý, no. Škoda, že to tady nějak nefunguje. Že by třeba člověk nějaký finanční... Já nevím, nějaký ekonomický mod, že tady není, že by tady člověk měl fakt jako řidič jako peníze. A prostě se mu to třeba strávalo a to je zase jako asi zbytečný, protože to pak stejně k ničemu nemotivuje. Většina lidí chce prostě sednout a jezdit a ne tady řešit ještě nějaký další věci. Proto si myslím, že většina lidí, a i třeba v Eurotruck Simulatoru, tak si radši namóduje prostě načítuje tu svou kariéru a hlavně tam prostě jezdijou, že jo. Protože ono je to hlavně o tom ježdění. A ne, aby tam ještě člověk jako nějakým způsobem podnikal. Tak, tady v těch zatáčkách jsem minule jel docela jak prase, takže tady pojedu teďka docela spořádaně, abych nedostal hejt. Tak, tady máme ty chudolazy. Opět nikdo nevystupuje. Medonosy, ani nenastupuje. Chudolazy, zastávka na znamení. Příští zastávka, Medonosy, chudolazy,
Mlín. Zastávka na znamení. Jo, tohle je teď taková ta nudnější část, kdy tady projíždíme ty malý vesničky, ty malý obce. Všechny zastávky jsou na znamení. Fakt jako občas se stane, je to fakt výjimečně se stane, že by tady někdo chtěl vystoupit nebo nastoupit. Docela jsem měl štěstí tam v té jedné obci, teď už si zase nepamatuju klasicky, jaká to byla. Tam, kde jsem vlastně končil první díl a začínal druhý díl, tak tam jsem měl docela štěstí, že chtěl někdo nastoupit, jo, protože kdybych měl právě čekat až na nějakou zastávku, kde budu zastavovat, jo, tak se asi nedočkám a jel bych skoro až do Prahy. Ne, tak do Mělníka samozřejmě, tam bude nastupovat a vystupovat asi hodně lidí, ale jel bych prostě ještě hodně dlouho, no. Tak, tady opět nikdo nechce vystupovat. Medonosy, ani nastupovat. Mlín, zastávka na znamení. Příští zastávka, tu padly. Tak, tady máme konečně konec obce. Můžeme to zase trošku rozjet. Změna tarifního pásma. Ten spořič tam už máme jako hodně dlouho, no. Teď prostě jak nezastavujeme na žádné zastávce, tyjo, tak... Ten spořič, ale to je třeba dobrá věc, ještě to tady je. Protože kdyby to mělo být fakt jenom ta základní obrazovka, je pravda, že spořič... Teď mě to odsvaklo, že spořič jsem taky ještě nikde neviděl. Na žádným palubním nebo pokladním systému, v žádným autobusu v OMSI. To je taky jako docela ojedinělý, jo. A jako strašně se mně to líbí, je to prostě taky taková funkce, která prostě tak jako nadchne a myslím si, že právě tahle funkce bude hodně využívaná, protože samozřejmě, jo, jak vidíte, tak tady bílý podsvícení pod těma názvama těch zastávek, tady všude taková světle modrá, tady světle zelená, to jsou prostě všechno takový hodně svítivý barvy a jako v noci, když tady bude prostě úplná tma, tak si myslím, že to bude hodně jako hodně to bude vidět. Zajímá mě, jestli třeba tady někde nastavit spořič, si nemyslím, jaké jako jasné obrazovky, ale nevidím to tady. Tady je nastavení, ale zařízení. Jo, jinak tady si můžete samozřejmě spořič obrazovky, to nic. No, tady máme kolegu zase na lince 400. Ne, to nic. Jas asi nepůjde nastavit prostě. Ale předpokládám, že v reálu tady na té kase samozřejmě jde nastavit jas obrazovky, jo. To by mělo být až povinný, jako jo. Tady se musíme spokojit s tím spořičem aspoň. No jak vidím, tak jako cesta nám ubíhá teda docela rychle, protože teďka budou Tupadly, Želízy, Liběchov, no a pak už přijedeme do Mělníka, takže docela to utíká. Pak přijde trošku zdlouhavá část, protože samozřejmě z Mělníka jedeme skoro 40 minut do Prahy, takže je to takový pak hodně zdlouhavý, ale dá se to přežít. Tady máme ten rychlostní semafor, pokud se nemýlím. Příští zastávka Želízy. Tyjo, ne, někdo nastupuje. A i vystupuje. Hustý. A to nejsou zastávky na znamení teďka. Aha. Dobré. Jedno přestupní, prosím. Přestupní, jasně, za 64. Díky. Není zač. Tak, zavřeme si dveře.
Tak, Želízy, Liběchov. Do Želíz to máme teda nějaký 3 minutky. Jízdní doby. Pak je ten Liběchov teda. A... Jo, říkám to dobře. Počkat, ne, teďka byly Želízy. Nebo ne, teď byly Tupadly. Teď byly Tupadly. U Želízy, to jsou 3 minuty. Pak zase další 3 minuty do Liběchova. A pak teda máme 7 minutek jízdní doby do Mělníku. A v Mělníku máme tady... Myslím si, že to jsou ty 4 zastávky. Poslední zastávka je právě u Hřiště a pak už bude Praha Stříškov. Takže paráda. Tak, ale tady je to, co si tak pamatuju, tak taky hodně klikatý, takže tady nebudu zase tak zrychlovat a prostě pojedu tady docela krokem. Byla tady doporučená rychlost 30. 30 teda nepojedu, ale myslím si, že takhle 40 to taky zvládnu. Na tu 5, no aspoň na to můžu tak jako šlápnout a líp to korigovat, ale jestli zpomalíme ještě víc, tak by to už asi chtělo i podředit. Ale kdybych fakt jako neřešil to natáčení a prostě bych neukončil tam ten první díl, nezačal druhý, tím jsem se fakt jako hodně zdržel, tak si myslím, že bych měl zpoždění nějaký 4 až 5 minutek, no, tak hrozný to úplně není. Ale ono se to někde prostě stalo v té Dubé, protože já jsem zase od tam, kde si to nepamatuju, z České Lípy na autobusáku, si pamatuju, že jsem to naposled docela stáhl. Výjížděl jsem prostě s minutkou a půl. No a pak najednou jsem dojel do Dubé a to jsme ty všechny zastávky docela dost jako projížděli na znamení. Dojel jsem do Dubé a najednou tyjo takový zpoždění, říkám, aha, nechápu. Tak. To je docela opatrně. Ty Želízy jsou docela takový všude takový úzký silničky a strašně na close máme všude ty baráky tady postavený. Teď už naštěstí ne. Želízy, příští zastávka Liběchov. Tak, není to zastávka na znamení, takže tady tak jako přibrzdím. Otevřu teda na chviličku takhle dveře všechny. Myslím si, že můžu vyrazit. Jestli mě teda někdo pustí. A tady už prostě najedem. On zabrzdí. Tak mu teda poděkujem. Tyjo, co je tam to čísílko? Tam nahoře, ta 5, já vím, že se to jako měnilo, protože to bude asi nějaký tarifní pásmo nebo něco, protože tady máme čas a to tak vlastně v Praze bývá. Asi jo, no. Nějaká tarifní zóna teda, ne pásmo. Tak, Liběchov. Tam někdo bude vystupovat, jak jsem slyšel. Stejně to není na znamení. A pak už Mělník, tyjo, tam se docela těším. Ten Mělník se mě vždycky líbil. A i že tam je tolik zastávek, no. Člověk se jak potom podívá po tom Mělníku.
A Praha samozřejmě, to je super. Sice tam maličká část úplně z Prahy, ale třeba je to taková základna pro nějaký budoucí třeba pražský linky, to by bylo taky docela zajímavý. Nevím, co má prostě Peťa fakt jako do budoucna v plánu. Myslím si, že tohle ví jenom on sám. Ale bylo by to hustý tam navázat prostě s nějakou jenom pražskou linkou. By nebylo vůbec špatný, tyjo, no. Tak, teď už si přesně nepamatuju, kde v Liběchově je ta zastávka. Jo, tady je to takový úzký, si pamatuju. Ten Liběchov mám ještě v paměti z linky 410, kterou jsme jeli na streamu. Tak vím, že tady jsou takový úzký uličky. To jsme jeli vlastně z Prahy do Dubé. Liběchov, příští zastávka Mělník, Podolí. Dobrý den. Tu přestupní, prosím. Přestupní, dobře. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Díky. Tak, já mám jeden človíček nastupoval. Teď tam máme vlastně čtyřku, takže to je fakt asi to tarifní pásmo. No jo, jak už máme na kase tam hezky Střížkov, jako v těch dalších zastávkách, tak člověk už nějak tak ví, že se blíží pomalu, ale jistě do konce. Jako ne, že bych se prostě těšil, jo, na konec tady té jízdy, ale samozřejmě člověk, když sedí prostě tady 2 hodiny u počítače a jenom řídí autobus, tak jako ano, svým způsobem se těším na konec té linky. Tak už 4 minuty jsme měli být v Mělníku, takže docela sranda. Myslím, že jsme měli nějakých 10 minutek zpoždění, ale ta jízdní doba tam vlastně byla nějakých 7, takže teď už nějakých 6 minutek. Takže za nějakých 6 minut bychom měli být v tom Mělníku. Za 40 minut budeme, no respektive 46, 45 minut budeme v Praze. Nebo nechci říkat budeme, radši řeknu bychom měli být v Praze. Máme další radar. Tady nezastavujeme. Jak vidím, tak jsou udělaný i takhle boční uličky nějaký. Jsem zvědavý, no. Jak moc se tady ta mapka rozroste, protože už teďka je jako fakt obrovská, tyjo.
Já jsem se vlastně s váma bavil, jaká, jestli je tohle vlastně nejdelší nějaká ta regionální linka taková v Česku. Ale když nepočítám takový ty linky, no vlastně jako regionální linka se dá si jako počítat i, nebo nějaká vnitrostátní linka, tak je vlastně linka třeba Praha-Brno, že jo, jsou autobusy student agenci, nebo RegioJet teda už. Už to není student agenci dávno. Ale taky mě zajímá, jestli je to fakt jako třeba tohle je největší mapka do OMSI. Ještě si pamatuju, tyjo, myslím, že to je nějaká německá mapka, tenkrát jsem už zkoušel. A to byla taková zájezdová. Dalo se tam jet se zájezdovým autobusem, nebo s dálkovým autobusem. To bylo nějaký Volvo, mám pocit, že jsem si tenkrát stáhl z internetu. A to teda bylo docela dost pěkně graficky a detailně propracovaný. A tam se na té mapce jako s tím dalo krásně jako zajezdit, no, ale... Ale není to jako nic, co by mě úplně táhlo. Proto třeba mimo kameru jsem si tady tuhle mapku zajel asi jenom jednou. Protože... Je to fakt jako zdlouhavý, já většinou nemám fakt čas, bohužel, a tady tuhle mapku si zajet jen tak. Už teďka jsem si musel, mám tady pár dnů zpoždění a musel jsem si najít čas na to, abych vůbec mohl dneska natočit tohle video. No už tady máme Mělník. Konečně. Tak, tady dáme blinker doprava, teď jsem trošku najel docela dost na ten obrubník, myslel jsem, že ten obrubník nebude tak vysoký, takže jsem si to chtěl trošku to motání s volantem usnadnit. Tak asi budu se trošku jako nadsednout. Za tu dobu, co tady sedím, tak už jsem tak jako klesl dolů. Nějaký fotbalový hřiště. Jak dlouho se vlastně budeme zdržovat tady v Mělníku? No, dohromady nějakých 8 minutek. No, to docela jde. Tak, tady na kruháku až poslední výjezd. No, to auto mohlo teda jet. Měl bych tady potom víc prostoru na vytočení. Blinker doleva. A tady jsem myslím, když jsem jel do Prahy. Počkej, já vás to pamatuju dobře. Jo, jo. Tak jsem jel tady doleva, nevím proč. Prostě jsem jel tady doleva, to si pamatuju. To byla sranda, no. A tady už máme nový model přejezdu, ale ten už jsme si vlastně ukazovali v tom minulém videu. Jsou to modely přejezdu od Vikra a musím říct, že teda vypadají fakt jako úžasně. Tak, tady máme zastávku. Mělník Podolí. Příští zastávka Mělník Pivovar. Nikdo tady teda vystupovat nechce, takže... Takže se opět dáme na jízdu. Ani tady nebudu otevírat dveře. Mám nějakých 11 minut zpoždění, to je teda
těžký masakr. Já už si tady asi změním. Tak asi to dám třeba na 5 minut. Právě ten spořič. Tak co ty, kam pojedeš? Tady ten superb, nevím proč tady pořád stojí, už taky mohl dávno jet. No, ty AIčka jsou trošku takový hloupý občas, no, hlavně na těch kruhákách, jak vidím. Zase tam slyším někoho dupat, takže za chviličku budeme zastavovat stejně u pivovaru. Já jsem tady minule ten pivovar ani neviděl, já nevím, jestli tady ještě je, nebo se ta zastávka jmenuje jenom podle toho, že ten pivovar tady kdysi třeba býval. Ale pivovar jsem tam žádnej neviděl. Tak já doufám, že jo, má tam blinker, že sjíždí. Tak, tady trošku bacha, musím si tak najít k těm autům. A tady teda zastavujem. Mělník pivovar. Příští zastávka Mělník autobusové nádraží. Dobrý den přeji, nepřestupní prosím. Nepřestupní lístek za 42. Pěkně děkuju. A to jsem dal trošku moc. Tak, Peugeot nás krásně pouští. Takže díky. Tak, teďka máme autobusové nádraží před náma. Jak tady jsem, to jsem říkal i minule, myslím, tady se mi líbí třeba ty blikací takový semafory výstražný právě na ty hasiče. Na výjezd hasičů, to je jako fakt super. Jsem taky ještě na žádné mapce neviděl. Tak a tady se dáme doleva. Tady máme teda ten autobusák. Krásně nám vyšel semafor, protože tady se čeká docela dost dlouho. Jo, tady máme třeba pidáckou NB18 sorku. Takový autobus, kdybychom měli i v Om City, jo, tak to by bylo poježděníčko. On jako je to asi nejvíc hejtovaný autobus v Česku. Ale já třeba osobně proti ním jako nic nemám. Je teda pravda, že já nejsem řidič, takže jsem ho nikdy samozřejmě neřídil. Mělník autobusové nádraží. Příští zastávka Mělník u hřiště. Jo, ale je pravda, že prostě designově dobře, není to nejhezčí autobus to NBčko, ale prostě mě se docela líbí. Dobrý den, přeji. Prosila bych celodenní jízdenku. Dobře, dáme celodenníku. Děkuji. Je, dobrý den. Zase. Prosila bych jednodenní jízdenku. Děkuju. Tak, a za 42 to je nepřestupní. Tak, zavíráme dveře. Aha, já jsem je ani neměl otevřený. OK. Sorry. Já
Teď jsem tak jako přemýšlel, co je tady na té kase, co tady znamenají ty 2 minuty, nebo ten čas tady vpravo dole. Ale nějak tak jsem si uvědomil, že to je asi čas mezi zastávkama. Protože předtím jsem tam měl 7 minut do Mělníka. Teď uvidíme schválně, jaký čas tam bude, až obsloužím zastávku u hřiště. Tak, tady každopádně mám 30. Takže to nějak tak budu dodržovat. Ale mělo by to být, no, právě čas jako mezi zastávkama, jako jízdní doba mezi zastávkama. Mám na mysli, takže asi jo. No, by to nějak tak vycházelo, protože samozřejmě máme teďka 2 minuty z autobusáku na zastávku u hřiště. Takže ještě uvidíme, jak se nám to potom přepne na ten Střížkov. Tam máme neskutečných 38 minut jízdy. To je prostě masakr. Tak doufám, že jedu dobře. No, jo, jedu. Tady jsme na takovým sídlišti tady, Mělníku. Tak vypadá to, že odbočuje. No, teď mě to zase málem chcíplo. Jo, fakt to je jízdní doba. Jízdní doba mezi zastávkama. Tak to je parádní, to já taky. Tak, můžeme teda vyrazit na 38 minut dlouhou jízdu. Tak tady pomalu takhle. Je to vlastně nejdelší úsek mezi zastávkama na téhle mapce. Pak člověk je úplně rád, že dorazil do té Prahy. Jede se tam strašně dlouho po dálnici, no to si ukážeme samozřejmě. Já třeba přemýšlím, že ten nějaký úsek bych zrychlil, protože říkám, je to fakt dlouhý. Takže ještě uvidíme, ještě se tady samozřejmě vymotáme z toho Mělníka a přemýšlím, že to pak střihnu, protože už jsme tady ten úsek jeli, takže je trošku zbytečný ho jet znova s komentářem takhle a střihnu tam třeba nějakou muziku a pojedu. Ale to až třeba na té dálnici, tady ještě pojedem. Schválně napište tady do komentářů, by mě zajímalo, jestli to někdo jezdíte fakt jako pravidelně tady tu mapku. Protože já se na něj vždycky docela dost těším, když ho natáčím, nebo když jdu natáčet, ale pak stejně, tyjo, je to prostě dlouhý a člověk je rád, že fakt jako od toho už odsedne, od toho komplu. Ale napište to do komentářů, jestli prostě ju jezdíte pravidelně a často. To mě fakt zajímalo. Jako tady tenhle úsek je fakt prostě hustý, no. Protože to reálně dělá, řekněme, tady čtvrtinu z celé té cesty. Tak dělá jenom tady ten úsek, že jo. To je prostě hustý. Tak, jedu tady 60 teda, ale no dobrý, teď už tady máme stejně konec obce nebo konec města Mělník. Bacha. Tak, maximální povolená rychlost 70. Pořád tady máme 70, takže dobrý.
A teď už to bylo za křižovatkou, pokud se nemýlím, takže už tady by mělo být 90. Tady máme obec Kli, takže stejně se zase moc neprojedem. To je bacha dokonce úsekový měření, nebo nevím, jestli to je úsekový, ale minimálně nějaký měření tady je. Tady prodávají stavební techniku. Jo, hodně tady toho je. Hustý. Taky docela pěkný modely. Ty 3D modely tam těch stavebních strojů. Jako pecka. Tahle obec je docela, nebo tady to město je docela dost velký. Jako i dlouhý. Protože tyjo, tady se člověk musí plazit 50 a jede takovou krásnou rovinku, kde by to šlo rozjet. Já to furt mám prostě nějak zafixovaný tu rychlost z těch závodních aut, proto furt bych jako jezdil rychle, já vím, ale prostě ty závodní auta mě baví, no. Jo, super. Ne, mám to fakt z těch závodních her, no. Člověk fakt jezdí jako velkýma rychlostma. A prostě pak ta silnice jako tak utíká daleko rychleji a je to takový všechno rychlejší, takže lepší. Tak, Prahu máme doprava, ale teďka ještě ne. Teď si teda dokonce nepamatuju, jestli tady zastavujeme vůbec na nějaké zastávce v téhle obci. Nemyslím tady tenhle spoj zrovna, ale jestli vůbec nějaký spoj tady zastavuje, ať už linky 400 nebo 410. Teď si vůbec třeba nejsem jistý. Já si myslím, že vždycky, a i když jsem jel tu 410, tak jsme jeli z Prahy rovnou do Mělníka. Nebo naopak, že z Mělníka až jako rovnou do Prahy. Ale nikde jsme nezastavovali mezi. Je to teda fakt dlouhý. Jako brutal, tyjo. A už nám tady to město končí. Aha, tam určitě zase v dáli začíná, takže je to asi jedno. Vypadá to, ale jo, nějaký tady bude. No tak paráda prostě. Zase 50 nasadíme. Zase tady pojedeme rovnej úsek. Tady máme nějaký prodej stavebního materiálu. Tady ty baráky, to jsou prostě typicky český baráky. Samozřejmě asi baráky nebudou sedět, jo, v realitě. Ale s tím se samozřejmě jak tak počítá. Ale třeba jo, kdo ví, ale myslím si, že ne. Tak, konečně to můžeme trošku rozjet. Tady aspoň na těch 80. Autobus máme poloprázdný, ale to asi vůbec nevadí. Tak, tady máme omezení rychlosti.
konce na 50, takže... Takže zpomalím na to pade tady. No tady máme takový úzký ten most. Trošku se také víc přiblížím k té středové čáře. Teď se nepotřebuji autobus ještě. Tak za 19 minut bychom měli být v Praze, ale to samozřejmě vůbec nemáme šanci stihnout. Takže tam dojedeme s docela dost velkým zpožděním. Už teďka tam chce někdo vystupovat, no, tak ty tam budeš stát ještě dlouho, tyjo. Ale to je prostě chyba OMSI, to jinak tady nejde udělat. Oni ty lidi vždycky už jsou připravení cca v půlce cesty, někdo teda vstává později, že jo, ale ti cestující, ale někteří prostě už třeba v půlce cesty ani ne, tak už rovnou se tam staví ke dveřím. Tak, tady máme zónu 70, takže paráda, můžeme to tady profrčet, i když jsme v obci. A jako jsou ty baráky jiný? Ještě si tady snad nepamatuju žádný prostě stejný barák, že bych viděl. A nebo tady prostě bude třeba, já nevím, 30, 40, nebo 20, 30 modelů baráků. Jsou různě rozházený, že jo, to je taky jako možný. Tak, tady můžeme jít o něco rychlejc, ale máme tady železniční přejezd, na kterým bychom samozřejmě měli jet 50. Protože bliká tady bílé světlo, to znamená, že přejezd je v pořádku, funkční a můžeme ho prosvištět té 50. Teď se asi hodně zhoupnem. No, nebylo to vůbec nějak hrozný. A teď už můžeme zase zrychlovat. Ta dálnice, už jsem myslel, že tady za chvilku bude, no. Jak vidím, tak moc ne. Tyjo, zrovna ta babička išla. No, tak to je pěkný. Asi tam teda taky postojí ještě. Ne, tady ještě máme radar, takže tady ještě zrychlovat nebudu. A nebyl to úsekáč, to je normální jenom radar. Tady mají zase asi nějakou prodejnu karavanů pro změnu a obytných vozů.
Tak, teď jsem to trošku víc rozvalil ještě. Tady je to... Minule jsem to možná trošku chválil, ale je pravda, že tady je to takový zvláštní, protože máte takový rovný pás jenom a vzadu jsou ty stromky, takhle tady jsou mezi stromkama naší silnicí je tady takhle jenom kousek políčka. Ale jako chápu samozřejmě, protože tam asi končí ten tile. Takže asi by to tady jinak moc udělat nešlo. Tak, před náma tady jede pomalu nějaký kamion. To tak vypadá. Tak co už by mohla být ta dálnice? Tady opět máme nějakou obci. Protože za nějakých, já nevím, kolik jsme měli zpoždění. No, nám to tady ukazuje jako, že za 13 minut máme být prostě ve Střížkově, ale to je samozřejmě blbost, ale já nevím, my jsme měli zpoždění nějakých 9 minut snad, něco takového. Takže teoreticky za nějakých 22 minut bychom tam měli být, 25 minut, něco takového. Tak na to jsem teda hodně zvědavý, jakože hodně. Já si myslím, že za chvilku přijde chvilka, kdy už vám teda řeknu s Bohem a trošku to video zrychlím, aby tady nebyly takový ticho, aby tady nebylo, protože navíc tuhle silnicu všichni znáte, prostě teď už jedeme jenom po rovné cestě do Prahy a tady nás docela teď budou zdržovat ještě navíc ty kamiony. Já chci aspoň ten nájezd na tu dálnici a na dálnici potom už si to tady odřídím. Opatrně. Ty jo, no tak to je pěkný zástup, ale kamionů. No, oni to nejsou kamiony, oni to jsou spíš takový nákladňáky. Protože není to žádný kamion jako souprava s přívěsem ani návěsem. Předjíždět je všechny samozřejmě nebudu. Ale to prostě musím vydržet. Tyjo, jak už tam všichni stojí nachystaní u těch dveří. Chudáci, kdyby věděli, že ještě tady 20-25 minut půjdeme na cestě. Tak, ale tady ten kruháč si pamatuju. Ten není úplně daleko
od právě toho nájezdu na dálnici. Takže nechci to nějak dělat, ale myslím si, že za chviličku tam budeme. Co tady mají takhle postavený pěkně ty protihlukové stěny. Ale já musím říct, že ty protihlukové stěny fakt jako fungují. Tak jako samozřejmě blbý by bylo, kdyby nefungovaly. Jo, že třeba u nás tady v Brně my bydlíme kousek tady od takové čtyřproudovky a jsou tady protihlukové stěny a krásně to odluční, takže úplně super. Každou chvíli bychom fakt na tu dálnici už měli najíždět. Já už to tady trošku vzpomínám na to. Tohle myslím ten most jenom pro ty... Ne, tak aha. Au, bacha. Tady je silnic. Já vím, že třeba přes D1 vede několik takových těch mostků pro zvířata. To je vždycky strašně hustý. Tak, Praha pořád rovně, ale už se blížíme. Už aby to skončilo, už teda... Už jsem lehce takovej, že bych fakt takový dojel už rád na tu konečnou a vypl natáčení, vypl hru a trošku si odpočnul. Měl jsem takový pocit, že se blížíme na tu dálnici a... Nebo teda my se samozřejmě blížíme každým metrem, ale... Myslel jsem, že už to bude blízko a vypadá to zase, že ne, no. Je hustý, že za 7 minut bychom měli být v Praze, ale... podle jízdního řádu. Ale nějak nám to nevychází. Když jsem byl na tom streamu a streamoval jsem linku 410, tak tam teda musím říct, že tam to utíkalo neskutečně rychle. Fakt jako byla nějaká hodina 10 minut, no, nebylo to jako tak dlouhý, ta 410, ale utíkalo to neskutečně rychle. No už se tady dostáváme teda konečně na tu dálnici nejspíš. Před náma je teda kolona aut jak svině. Tak, my se tady dáme doprava na Prahu. Myslím si, že všichni pojedou taky do Prahy, samozřejmě. No, takže já bych to tady už asi nějak neprotahoval.
Já teďka zrychlím tady ten záznam až do Prahy a jakmile budu sjíždět nějak na Prahu, tak bych se zase ozval. Ale dám vám tady schválně právě ten zrychlený záznam, ať mě neobvinujete z toho, že jsem jenom prostě si přemístil někam autobus, že jsem to ani nejel. Takže už jsme teďka na dálnici, už to máme do Prahy, docela chviličku, takže jakmile budu před Prahou, tak se ozvu. Takže zatím zdarec. Tak jo, takže já už se ozývám tady před Prahou. Jak můžete vidět, tak máme extrémně hustý provoz teda. To je fakt hodně hustý. Já se teď tady musím dostat do toho pravýho pruhu. Takže tady lehce takhle zpomalím. Jel jsem tady skoro furt nějakých 80-90 za hodinu. Až teda doteď, protože tady teda ten provoz před tou Prahou fakt jako hodně zhoustl. Teď se to trošku docela dost laguje. Tak, to já točím doprava, sjedu krásně. A my jsme vlastně hned u Střížkova. Tady už se dáme jenom doleva. Na semaforu. A vidím, že Peťa spravil i tady na semaforech ty šipky, protože tady byla, když jste dostali tady zelenou šipku, tak tady byla taková maličká šipka, taková úzká malá šipka, nešla ani pořádně moc vidět a teďka je tam pěkná plnohodnotná šipka doprava, takže jo, i ty semafory jsou hezky spravený, teď jsem si toho tak jako všiml. Tak a Střížkov teda máme krásně před náma. Jak jste mě poučili v minulém videu, tak je to zastávka nebo stanice metra. O, to jsem trošku dal na červenou, nikdo to neviděl. Bohužel už nebylo bezpečný samozřejmě brzdit. Tak já se tam teda najedu. Do té křižovatky. Uvidíme, kdy se dostaneme na řadu, ale myslím si, že až oni dostanou červenou, že dřív to nebude. A teďka už tady máme slušnou mezeru, takže tady toho využiju. Tak, naše poslední dnešní hlášení. Střížkov, přestup na metro C, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, otevřeme zadní dveře. Přijeli jsme s nějakýma 2,5 minutkama zpoždění, takže jsem to docela jako... Docela jsem to dohnal, tyjo, to zpoždění. Se docela divím. Tak, necháme všechny vystoupit a... Kousek před náma je takový parkoviště pro
taková odstavná plocha pro autobusy, to je ještě nezbořit tu oktávku před náma. Už je to fakt dobrý pocit, že už mě chybí jenom pár set metrů jízdy a bude naše konečná. Já vím, že vy se na to video jenom díváte, jo, a říkáte si, ježišmarja, co to mele, ale ono je to fakt jako docela náročný to jet. Ještě když jsem po celým dnu po práci a teď člověk ještě na večer má točit video. Já vám to samozřejmě chci ukázat, jsem rád, že jsem to video natočil, jsem rád, že vůbec taková modifikace na autobus a že taková mapka vůbec existuje. Takže jako jsem za to fakt rád. Tak, tady máme Střížkov, to nejspíš ještě bude teda Střížkov. Fakt jako pěkný bytovky tady. Tady máme takhle konečnou nebo odstavnou plochu pro autobusy. My si zajedeme takhle až tam na začátek. Zase ať nám tam ale ta značka tak jako nezavazí. Tak, takhle bych to viděl, takže ještě stačí vypnout motor, přední dveře, zkusíme si tady na tom, na té kase nastavit nějakou pauzu, přestávka, tak krásně, a jak budu ukončovat video, tak aspoň uvidíme, jak to tam vypadá, takže jdeme na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, z tohle druhého dílu všechno. Já doufám, že se vám tahle dvoudílná... Tak jo, takže to by bylo z tohle druhého dílu všechno. Já doufám, že se vám tahle naše cesta linkou 400 z Nového Boru do Prahy líbila. Doufám, že se vám líbí i tento upravený model autobusu. Budete mít v popisku videa jak odkaz na DLCčko, na zakoupení právě tady tohohle autobusu, a samozřejmě budete mít odkaz i na Peťův Hero, kde je dostupná mapka, nebo respektive na jeho Discordu. Dostanete potom přístup k mapce, tak i k úpravě tady na ten autobus. Tak jo, takže ještě jednou vám za všechno moc děkuju a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.